Takže zdravím vás po 4 dnech dešťů, páteční přednášce v Nasavrkách. A neděli jsme tak nějak se šomtali po zahradě, udělali jsme 30-40 klasických včelstev. No a pořád jsem oddaloval vlastně tu návštěvu běžných včelstev, která díky tomu chladu až tak moc v kondici nejsou. Prvně bych řekl, že nám odmaturoval Miky, takže nám dneska ráno přijel kamionem z Polska, takže má po matuře a tím pádem se tady s náma zase bude celý prázdniny pohybovat na hlavní pracovní poměr teďka jeho. No a my pojďme nyní k tomu, co jsme si tak nějak říkali v těch Nasavrkách ohledně protirových opatření. Protože de facto prvním protirovým opatřením, ono jich tam několik a určitě si k tomu uděláme video i na tabuli, ale prozatím teď na tabuli nemůžeme, protože ve vytáčírně ještě vaříme neustále prostě ty tisíce rámečků, co jsme nechali vypapat včelám v podmetech. Ale jsme tady kousek za Bučovicema v lese nebo na kraji lesa, takové trošičku, řekl bych, polostinné stanoviště, nějakých 300 necelých metrů nad mořem, taková stráň, svítí tu sluníčku teďka až odpolednějc, jo, takže takový bych řekl průměr, jo. Dneska dopoledne jsme dělali stanoviště, která tam měli narváno 25-30 kg na váze za 2 týdny, tak s těma se chlubit zrovna nehodlám, já bych chtěl spíš učit. Takže kdo se chce chlubit, natočí chlubivý videa, já bych chtěl se spíš učit. Takže máme tady Luboše, který přijel za náma na stanoviště a de facto přijel, rozdělal stativ a najednou vidíte, že stojím u včelstva, který má polštář. Který má polštář, takže mě zastihl vlastně v práci. A kde je zbytek z toho včelstva? To je první otázka, že jo, která by vás napadla. Takže takhle to včelstvo nevypadá, to je jenom ten polštář. To už je dál vlevo. To už je vlevo. Jo, to už je vlevo. Takže když jsem najednou prostě sundal první včelstvo, tak jak říkám, shodím, dám na zem a posléze si ty medníky buď rozhodím do slabších včelstev, což je nejčastější, anebo bych je dal jako poslednímu včelstvu. Jo? Co tady dál vidíte? Vidíte klasické včelstvo tady, což je plodiště dneska na 4 plástech s mezistěnou a stavebním plástem. Tady už je to hotové, to vám teď ukážu, jak se dělá. Potom je nízký polštář, tak jak tady vidíte. Pak jsou 2 nástavky na tu 40-kilovou snužku. Pozor, vždycky na to, že potřebujete 40 kilo, tak potřebujete dvojnásobný prostor. Takže pokud někdo čeká, těch 40 už tady nebude z té řepky, buďme v klidu. Ta řepka už je tady za polovinou květu, tady v této nadmořské výšce. Takže de facto na 30 kilo vlezlo by se 25-25, do polštáře 10, dejme tomu. A z toho polovina může být med, výsledek. A co je tady, ten nástavek vidíte úplně nový, je nové provedení, o tom si budeme povídat v technických věcech, proč je tady to vyfrézování, na co to bude a tak dále a tak dále. Ale to je nástavek mezistěn. Bohužel tady dáváme celý blok mezistěn úplně nahoru, ne mezi ty 2 nástavky, ne dolů na mřížku. Jo, když bych chtěl dávat ty mezistěny pro rychlou stavbu, a neměl bych ty souše, tak bych dával samozřejmě mezistěny pod mřížku. Jo? O tom si zase časem natočíme videa. Já zkrátka nedokážu vám, prosím vás, během jednoho týdne natožit všech vasích 10, 12, 15 dotazů a nápadů, co všechno natočit. Nejde to. Jo? Takže pojďme dál v tom, co jsme. Nástavek mezistěn je tady navrch, jedná se tedy o klasický optimalizovaný plodiště plus polštář plus 2 bedny souší plus bedna mezistěn nahoru. Snad už to počasí se umoudří, nicméně čtvrtek, pátek nám nahlásili zase hrůzu. Tak, pojďme na další, Miky za kurz, takže zvedáme a co tady uvidíme. Takže tohle si necháme už zase bokem, to nepotřebujeme, můžeme si to nechat i tady. Takže, co tady vidíme? Tady vidíme, bohužel, někomu se to líbí, má z toho radost, já moc ne. Já se přiznám, že tady měly být 2 bedny. Uvědomme si, že jsou tady na prohlídce po 18 dnech, 30. jsem tady byl, dubna naposledy. Takže po 18 dnech, 14 dní v optimalizovaném plodiště, to je úplně la la la.
Těch 18 dní už je trošičku síla, ale díky tomu počasí, jako kdyby to šlo. Co teď udělám? Vlastně tady vidíte, že ještě prostředkem mají tendenci. Tady už to mají zavíčkované. Jo, ty plásty už jsou tady zavíčkované, takže jako nějaký medík tady donesli. Jo, dejme tomu, velice solidně. Jo, nejedou ještě na to plný. Tady ty dva krajní jsou míň. No a já co vezmu? Dám to hned vedle. A protože je hodně zaplněný, tak Miky podej jedny souše. Jo? Takže on tady pro tohle včelstvo mě podá jedny souše. Ty souše se staví prostě na ten polštář. Ten polštář by měl tomu včelstvu de facto zůstat. Takže on mi podal souše, takže dáme sem souše na to včelstvo. Vždycky si taky pamatuju, jaký to včelstvo bylo. Jo? Takže bylo hezký. Na to dám tady tenhle nádstavek s tím medníkem. Tohle si jenom odloupnu. Zase to tam vrátím, to je lehký. A sem ještě dáme nádstavek s mezistěnama. Bylo to pěkný včelstvo, klasický, tak jak tady tohle. Jo? Kdyby tady nebyla ta jedna bedna, nebo tady, pardon, v tomhle včelstvu byl nízký a vysoká, byly dvě ty vysoký, no tak samozřejmě ten nektar bude víc roznesený. Jo? Což je víc protirojový. Tak, dej mezistěny. Takže tady zase vidíte 9 rámečků detailů, když Luboš přijde, zabere, tak vidíte to zafrézování, takže máme hřebeny už v plastových nádstavcích, takže vracíme. No a normálně, kdybych měl už dostatek těchto nádstavků vystavěných, tak bych vzal a tyhle tři mezistěny, tyhle tři prostřední mezistěny, a uvidíte to určitě u Landstrotu, jo, někdy, tak tady bych dal tři souše. Že nádstavek mezistěn by znamenal, dneska celé dopoledne znamenal, tři mezistěny, tři souše, tři mezistěny. Vychází to velice krásně, bere se to krásně do ruk, je ta devítka, je prostě tady ta devítka, je vynikající. Jo? Takže tady už tu možnost nemám, s polštářem to neexistuje prohodit, jo? Takže položím si to tady. Víko neberu, víko tam přijde z tohoto úlu vedlejšího. Tohle si můžu položit bokem, ten polštář je velice pěkný, jo, a hlavně tady, znovu upozorním, byť tam na vrchu bylo zavíčkováno, tak tady, vidíte, jaký je tady krásný překladiště, no nebyla snužka, takže je prázdno, jo, ale toto je to překladiště, to je ten polštář, přímo nad plodovým hnízdem, jo, tady už jsou ty věnečky po stranách a tady už je zásobní a tady je zásobní. Ale tady ten prostředek, to je ten tubus, kterým se musí přenášet nahoru. V těch 50 včelstvech, co jsem dělal dneska dopoledne, tak jsem našel asi 4 včelstva s matečníkama. Dvě byly tam, kde byla matka napsaná loni na výměnu a nestihl jsem vyměnit, takže dvě slabý. A potom dvě, které neměly dostatek souší. To znamená, že měly jenom dva nízké nádstavky. Byly na třech mednících. To je špatně. Takže ty, jakmile se zaplní tady tohle, jak se zaplní, tak jediný, co uděláte, přece jenom nejsme zvyklí na to včelařit s tak velikýma medníkama, ale uvědomme si, že optimalizovaný plodiště má super malý plodiště. Takže tenhle polštář se nesmí zanést. Když se to stane, tak jde nahoru a místo něho jde opět nádstavek souší. V mém případě já říkám ideálně nízký. Jo? Takže já si dám bokem a jdeme, co bylo tady. Tak, tady je to krásně vidět, takže tady trošičku pár včel prověšených, ťuknu si s mřížkou, no a když to vezmu, tak krásně středově usazené to včelstvo a letošní vystavěná mezistěna zakladená, řekl bych, že solidně zakladená, jo, takže to byla ta přidávaná, ta pátá, jo, kdyby bylo teplejc, tak určitě, a tady už vidíte slepý matečníky teda, jo, ty jsou slepý, jsou víc zavíčkovaný, jo, a tady už bylo v něm vajíčko, jo, bylo v něm vajíčko, je to 18 dní, je to dlouho. Já jsem ze sebe takovej trošičku nešťastný. Chtělo to dřív, člověk na to počasí nesmí tak dbát. Prostě do těch včel se opravdu má chodit. Ty dva týdny jsou ideální. Ale to jako nic neznamená, tady to vajíčko. Projdu si to, kdybych to potřeboval líp projít, tak s tím ťuknu. A opravdu si projdu, ale co to pro mě znamená? Pět plástů. Pět plástů projít, jestli tady náhodou, tady dole je taky miska. Vůbec neřešíme, jestli je s vajíčkem nebo bez, to prostě vůbec neřeším. Tady tyhle mě štvou víc, jo. Takže tak, když bych chtěl, tak opravdu si to beru, zatřepu, jo, projdu to pohledem v pohodě. Ona totiž, ta žlutá kraňka, stačí tak dvakrát vylámat matečníky a pak už si toho nechá říct a
je daleko víc v pohodě. Jo, takže tohle je, bych řekl, takový klasický včelstvíčko, jo, úplně na pohodu. Tak, a co tady dál uděláme? Tak, obměna díla. Sice tento plást je teda pěkný, solidní, jo, tak tento tady nechám. Sahnu si zpátky tady na ten tmavší plást a ten jde do těch sběrných medníků. Takže jeden plást dávám pryč, jo, jdu na 4, jo, odnesu ho vlastně, Miky zanese zpátky na to jedno slabý včelstvo, zrovna to první bylo slabý s matkou, která kladla takhle kolečko jenom, byla stará, měla na sobě napsaný nouzová jakási, na jaře už se nerozkladla, takže dal jsem tam rámky s plodem, aby si už vychovali, to už si vychovají. A tam je sběrný medník. Až najdu zase nějaký slabý včelstvo, tak mu dám navrch ten vysoký nástavek a do něho to skládám. Co ještě pod ten nástavek? Miky, podej igelit, jestli máme igelit. Tak vlastně pojď, Luboši, za náma. Tak aby do toho nástavku nenosili med, jo, moc, tak vlastně, aby nenosili med, tak vlastně se stane to, že když to Miky zvedne, tak i dneska celé dopoledne, zvedni to, tak se pod ten nádstavek dá, oni jsou slabí ty včelky, takhle igelit a tady se nechá 5 cm vzadu. No, pojď. Nechává se to vzadu víc než vpředu a tím pádem oni ba naopak, dokonce ty slabší včelstva můžou mít tendenci to snášet dolů. Říkám, tady je jeden rámeček, dva jsem sem dal s čerstvým plodem a tak dále, ať si narazí, protože nový matky ještě nejsou. A tu matku jsem zamáčkl, už byla prostě trubcokladná, nic z toho nebylo. Tady vidíte ty plodové plásty, který jsem bral z těch vedlejších včelstev. Jo? Takže pojďme zase zpátky. A to je ten sběrný medník, který se dá na jednou za čas nějaký včelstvo. Ještě podej stolek z maringotky, z vozu. Tak a pojďme zpátky k tomu včelstvu. Tady se teďka dodá mezistěna, co máme tady připravený. Jo, to vždycky Miky připraví trošičku dopředu. Takže dáme jednu mezistěnu. Proč tady je ten výřez? Jo, já vám to řeknu docela přesně. Protože domácí výroba mezistěn, ten kamarád, co mi to dělá, tak neumí udělat víc jak 28 výšku. Jo, ty válce, ty malí, nejsou tak široký, jak ve velkých firmách. Tudíž zkrátka je ta mezistěna uší. Já to beru i jako pokus, protože tady tím pádem bude samozřejmě trubčina. Jo, a co se týče tavení mezistěn, to už jsme brali. Ale proč to teda tady chybí? Kvůli tomu, že to nejde tak vyrobit. Jo, není to schválně tak vyráběný. Tady byla ta mezistěna, tak k ní dám zase tu mezistěnu. A z druhé strany byly ty nejtmavší plásty, tak z druhé strany dám na divočinu, na trubčinu. Jo? Takže oni jsou teda vlastně na 4, tady ty včely budou extrémně rychle stavět, v tom optimalizovaném plodišti tam to jde rámek za plástem, nebo plást za plástem, to jde úplně bez problému. Jo? A tady tu trubčinu budou taky velice krásně stavět a už bude sloužit jako protirově. S tím, že de facto mělo to tady být asi tak o ten týden dřív, ta minulá sobota, neděle, co jsem byl na Slovensku, tak to bylo zrovna ještě pěkně a to se mělo jít do těch včel. Takže to mě stálo prostě to zpoždění, který tady je, ale aspoň zase o to víc člověk nad tím může přemýšlet. Takže vrátíme zpátky mřížku, jo, a protože ten nástavek byl ze šikma, dívejte se, takže zase špatně, jo, nemůžete si odkládat nádstavek ze šikma. Včely jdou směrem nahoru, jo, takže aby jsme nebyli jako čuňata, tak si s tím ťuknem, jo, potom tady vezmeme smetáček, jo, a by jsme je zkrátka neponahňali, jo, a jdeme na další, to znamená, že sejmeme krmítko, jo, který máme na vrchu. Už ale příští rok zase budu ty krmítka, že jsou to velikánský sloupce, tak ty krmítka si budu dávat bokem. Vidíte, ono není větr, ale vždycky to nějak odlítne ten igelit. To už tak bývá.
Takže vidíte, jak oni vylízají, to není dobrý. Jo, není to dobrý. Měli by být položený vodorovně. Tak, teďka tady máme, to je včelstvo na váze, to je velice krásný, takže tady je to úžasný, tady opravdu těch 15 kil je. Jo, takže, a vidíte, jak to nosí od toho vršku, stahují se dolů, jo, úplně nádherný. Nádherný, to jako, to je překrásný, to je prostě nádhera. Ten pod tím už bude tak, ale je obsazený celý, jo, už je obsazený celý, jo, z prava do leva, jo, takže parádička. Tady už je to všechno odvíčkovaný a právě totiž na těch otevřených plástech, kdyby tenhle nádstavek byl tady už s věnečkem, to znamená, že byste to poskládali tak, jak jste zvyklí, tak už by tak hezky ty mezistěny nestavěli. Nad zavíčkovanýma zásobama mezistěny stavět hezky nebudou. Kdežto nad těmato otevřenýma zásobama, tam ty mezistěny budou stavět hezky. A že se ty včely pobijou, nepobijou. Nepobijou se, takže odkládáme tady na stoleček, jo, mrkneme dovnitř, odděláme, tady je přece jenom tmavší dílo, posuneme si komorovačku, tenhle plás zkrátka je tmavý, že ho otřepem, půjde do toho sběrného medníku, jsou tady mističky, podívám se, jo, ale přesto myslel jsem, teda já se přiznám, já jsem si myslel, že ta rojivka bude daleko, daleko diametrálně větší. Tak, tady ještě, prosím vás, to jsou včelstva z domu, vidíte najednou dva nízký, jo, takže hned toho využijeme, proč ne? Miki, vrať se s tím plástem, vrať se, a my si z toho včelstva vybereme tady ty nízký, jo, protože ty samozřejmě tady zlobí, a vložíme je, bohužel tady budou čtyři, ale už to uděláme. Jo, vidíte, já to nahrávání nepřipravuju, jakože bych vám něco tady chtěl vtloukat do hlavy a ukazovat nějaký dvě nejlepší přichystané včelstva. Tak jak Luboš dojel, tak to tady děláme. Takže pouze trošičku víc přemýšlet, aby jsme to tady z toho dostali. Tak, a ty čtyři plásty budeme dávat po dvou do těch nástavků s mezistěnama. Jo, takže dáme do korpusa s venzom. S korpusem s venzom do šrotku dáme dva plástry s červem. Ale on už Miky rozumí perfektně po česky, jo. Ale někdy, když je něco novýho, tak je lepší mu to říct polsky. Tak, takže nádherný včelstvo, absolutně bez rojivky. To je úplně prostě pohádkový. No a protože jim tady zbydou jenom ty dva plásty, jo, tak jim přidáme jednu mezistěnu a stavební jim dávat nebudeme. Jo, přece jenom jsme jich dost jako odebrali. Tady ještě můžeme nahlédnout, ale to je absolutně v pohodě. Absolutně v pohodě. Jo, absolutně v pohodě. Ten plot není tak dobrý. Jo, na té přidané mezistěně tam krásně poznáte, v jaké kondici ta matka je. Jo, velice krásně se to pozná, jo, a hnedka si tady píšu, jo, hned si tady píšu VR21, dvojitý VR21. Prostě ta matka ukázala v jednom momentu, že je na hovno. No tak prostě přijde vyměnit, jo. Takže to, že jsou teďka na třech plus jedna mezistěna velká, tak vůbec ničemu to nevadí, jo, tam se nikdy do toho optimalizovaného plodiště nepřidává víc jak jeden plást. Ten stavební navíc, to je opravdu navíc, jo? Za B to zkouším letos prvním rokem, takže uvidíme, co z toho bude. Možná vám na dalších videích řeknu, že ten stavební už tam byl moc, jako jo, ale myslím si, že to klapne. A je to ten jeden z mých dobrých nápadů. Pouze říkám, mělo to být hned, jakmile se objeví takový ty první matečničky, jo? Takže vyřešili jsme tam ty nízký, dali jsme si to mezi ty. Tady zase krásně. Děcka v úvozovkách, to když zabere teď kameraman z vrchu, tak tady prostě vidíte prostřední plást prázdnej. To je to překladiště, to je to prázdno, který udělalo tu překrásnou nerojivou atmosféru, úplně absolutně nerojivou. Jo? Dejme ten nízký korpus s těmi dvěma venzami, tak, teda červěm, do šrotka. Musí to být na prostředku, vždycky, jo. Takže takhle, na prostředku, a dáme to sem tady, tomuto včelstvu, už, jo, a bereme tady zase krmítko z dalších, jo, a
jdeme na další včely.